Homy? Jsem žena spisovatele. Kdo by to řekl? České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2018.